Dobrý den, vážení účastníci webinářu Akademie pro bytové domy. Vzhledem k cenám energií dnes máme téma, které byste si rozhodně neměli nechat ujít, a to hydraulické vyvážení otopné soustavy s podtitulem S nízkými náklady k vysokým úsporám. V poslední době ovládla vlastníky bytových domů hlavně potřeba a starost o ceny energií. Veškeré informace, jak snížit spotřebu energií, jsou proto více než vítané. Většina opatření, jako instalace tepelného čerpadla či odpojení od centrálního zdroje, ovšem vyžadují poměrně vysoké investice, bývají hodně náročné a často ten výsledek je upřímně řečeno bez jakékoliv záruky. Existuje přitom jedno opatření, kde s nízkými náklady můžete získat opravdu hodně. Tím opatřením je hydraulické vyvážení otopné soustavy. Nejenom, že ušetříte přes 20% energie, ale zároveň můžete ještě vyřešit řadu problémů, které s otopnou soustavou běžně většina z nás zažívá. Vše nám blíže vysvětlí náš dnešní host, Josef Jáchym, technický ředitel společnosti IMI Hydronic Engineering Česká republika a Slovensko. Vítám vás u nás. Dobrý den všem. A jak vidíte, dneska vysíláme ze školící místnosti společnosti a málo kdy máte takovouhle jedinečnou možnost, aspoň za námi tedy v pozadí, vidět, co se skrývá za zdmi našich bytů a společných prostor v domě a co všechno nám vlastně dokáže tu velkou úsporu přinést. Ale hned na začátku. Já mluvím o hydraulickém vyvážení otopné soustavy a vy jako odborník používáte slovo hydronické. To znamená, že každý budeme dnes mluvit o něčem jiným? Ne, tak to není. V podstatě to znamená to samé, nebo respektive pro laiky to znamená to samé. Hydraulika se zabývá tekutinami, stejně jako hydronika, ale hydronika je podskupina hydrauliky. A je to víceméně skupina, nebo hydronika jako taková se týká otopných soustav, vodních soustav jako takových. Tak to je skvělé, že budeme mluvit oba dva o stejné věci. Tak já budu používat taky ten správný výraz hydronické. Tak, co to je hydronické vyvážení a co tím můžeme získat? Jak už to vyplývá z toho slova hydro, tak jde tam o vodu. V podstatě každá otopná soustava je napuštěná vodou, což je vlastně pracovní kapalina. A pro nás je cílem toho hydronického vyvážení je zajistit správný průtok každou částí soustavy. To znamená dostat ten správný výkon od zdroje až po ten koncový spotřebič, což může být třeba otopné těleso. Souvisí to s tím, že vlastně tu soustavu musíme vyregulovat, nastavit správné průtoky, pak stačí tu pracovní kapalinu ohřát a máme k dispozici výkon. Proto, aby jsme dokázali vlastně udržet správnou prostorovou teplotu v každé místnosti. A teď bych poprosil o video, kde si můžeme ukázat, co to znamená, když ta soustava není správně vyvážená. Problémy nevyvážené soustavy jsou následující. Máme nerovnoměrnou distribuci tepla. Co to znamená? Tělesa, které jsou blíže otopné soustavě nebo respektive zdroji, tak je tam vlastně přetápění. Ty tělesa, které jsou vzdálenější, tam dochází k nedotápění, což je vlastně hlavní problém těch nevyvážených soustav. Takže v těch místnostech, kde přetápíme, tak nešetříme energii, naopak plýtváme energií, lidé třeba jsou nuceni otvírat okna. Kdežto nahoře vlastně v těch místnostech, které jsou dále od zdroje, tak dochází k tomu, že tam tu teplotu nemáme. Další problém je, že pokud nám začnou otopná tělesa zavírat, vlivem třeba zvýšené teploty v prostoru, nebo někdo přijde, nebo někdo odchází do práce, zavře termostatický ventil, tak se nám zvýší tlaková diference v soustavě a hrozí nám hlučnost na termostatických ventilech. Ta hlučnost se projevuje šuměním, šustěním, pískáním termostatických ventilů. Naopak, pokud máme hydronickou soustavu správně vyváženou, tak docílíme toho, že všechna otopná tělesa, když začneme topit, třeba po útlumu ráno, tak se nám musí nahřívat všechny na stejno. Jo? To znamená nejenom ty, co jsou blíž čerpadlu, blíž zdroji, ale i ty vzdálenější. Takže je tam rovnoměrné rozložení tepla, rovnoměrné rozložení výkonu v celé otopné soustavě
a tím pádem je i snadnější regulace a přesnější regulace prostorové teploty. I když nám některé tělesa zavřou nebo otevřou, tak pořád nám správně vyregulovaná soustava zajistí, že ve všech částech soustavy máme ten požadovaný průtok, který potřebujeme pro to, aby jsme ten prostor vlastně natopili na požadovanou teplotu. Pokud máme zpracovanou tlakovou diferenci, tak nehrozí ani hlučnost na termostatických ventilech. Jak poznáme, když to nemáme vyregulováno správně? My jsme už teď zmínili řadu těch aspektů. Pojďme si jenom ve stručnosti, když tak shrnout. Pokud to nemáte správně zaregulováno nebo správně hydraulicky vyváženou soustavu, tak to poznáte hlavně na faktuře, protože platíte zbytečně vyšší náklady na vytápění. Třeba i s porovnáním se sousedním objektem, který může být naprosto stejný. Když si porovnáte ty faktury za teplo, tak můžete dojít k tomu, že opravdu platíte zbytečně moc. A tady se můžeme podívat, my jsme pro vás připravili takový graf, takovou infografiku, kde vlastně vidíte, co všechno udělat, když je něco špatně. A co může být špatně? Pokud zateplíte dům, tak je potřeba udělat i ten krok B, to znamená vždycky sahnout do otopné soustavy. A to i v případě, že se ho teprve chystáte zateplit. To znamená, když se ho chystáte zateplit, tak je dobré si nejdřív objednat projekt, který právě řeší úpravy vytápění po zateplení objektu. Pokud už ho máte zateplený ten objekt a nejste spokojený třeba s fakturou za teplo, tak doporučuji zase oslovit projektanta, popřípadě nás, a nechat si zpracovat vlastně projekt, který by řešil správné hydraulické vyvážení. Dále to poznáte tak, že nemáte dostatečně vytápěné všechny prostory v domě. Lidé na konci otopné soustavy si stěžují, zase naopak ty, co jsou blíže zdroji, blíže čerpadlu, tak se přetápí v té místnosti. Další problém, který nám může ukázat na správně nebo nesprávně vyregulovanou soustavu, je problém hluku v soustavách. To je takový to klepání? Není to úplně klepání. Pokud se budeme bavit o klepání, tak klepání většinou signalizuje, že je někde obrácený směr průtoku. Aha. Jo, protože když máte obrácený směr průtoku a termostatický ventil se zavírá vlivem zvýšené teploty, tak těsně před zavřením toho ventilu dojde k takovému efektu, že ten obrácený směr toku přiráží kuželku na sedlo ventilu. A to je ten zvuk nepříjemný, jak se ozývá. A uvnitř toho ventilu je pružina, která ji zase vrací zpátky. Takže je to opravdu zvuk jako příklepová vrtačka. A ta frekvence se může lišit podle toho, jak moc je uzavřen ten ventil. Takže opravdu klepání nesouvisí s hydraulickým vyvážením soustavy. Ale hluk, který souvisí s hydraulickým vyvážením soustavy, je takové typické šustění, šumění, pískání ventilů. To je vlastně velká tlaková diference, která působí na ten ventil a značí to, že ta soustava není správně nastavená. Jo? Že není správně nastavené čerpadlo, že tam třeba chybí i regulace tlakové diference. A právě tady na té infografice jsme se vám snažili vlastně říct, je to takový rozdělovník, když se podíváte, tak základ. Mám zateplený dům, chci zateplit dům, popřípadě mám problémy s nedotápěním, popřípadě s hlukem, tak vždycky bych se měl obrátit na projektanta nebo na nás a my vám pomůžeme vlastně vyřešit tenhle problém. To znamená, ideálně je nechat si zpracovat projekt, který řeší přípravu soustavy po zateplení domu, protože když vlastně vemu dům, já jsem si tady pro vás připravil takovou technickou pomůcku, je to rubriková koska, ale ta rubriková koska vám krásně může ukázat vlastně váš bytový dům. Každá ta kostička je jedna místnost v tom bytovém domě. A teď si vemte, že původně ta soustava byla navržená na tu naši kosku, což je ten dům, která nebyla zateplená. Okna byla původní, všechno bylo původní. A projektant navrhnul tu soustavu na 100% tepelné ztráty toho objektu. Ale teď jsme provedli zateplení, nebo se ho chystáme provést. A v tu chvíli my zateplíme jednu stěnu, druhou stěnu, třetí, čtvrtou, zateplíme střechu a možná, pokud zbydou peníze, doporučuji zateplit i vlastně strop mezi sklepem a prvním podlažím
a vyměníme kompletně okna v každé té kostičce, v každé místnosti. A v tu chvíli se nám vlastně ten původní návrh, ten původní projekt totálně vlastně změní. Protože máme předimenzovaná tělesa, máme předimenzované potrubí, předimenzovaný zdroj tepla a vlastně všechny prvky v té otopné soustavě jsou špatně. A pokud neuděláme ten krok B, to znamená, nenecháme si zpracovat projekt, tu soustavu nevyvážíme, nevyregulujeme, tak se stane to, že ty náklady na to vytápění, nebo respektive úspory, nejsou tak vysoké, jak jsme si představovali a jak nám spočítal třeba projektant toho zateplení. Jo, jde o to, že každá ta místnost má jiný poměr toho zateplení. Když si vezmete tu kostku, která je na této rubrikově kostce úplně nahoře, tak zateplíme jednu stěnu, druhou stěnu, vyměníme okna a zateplíme střechu. V tu chvíli jsme vlastně zateplili největší plochu, nebo respektive tato místnost má největší plochu ze všech místností v tom domě. Takže tam ty úspory budou nejvyšší. Tam vlastně ten radiátor je předimenzovaný v tuhle chvíli, říkám radiátor pro vás, ale správně je to otopné těleso. Tak to otopné těleso je v podstatě nejvíc předimenzované v tu chvíli. Samozřejmě ten středový byt, který jsme zateplili jenom jednu stěnu, jedno okno, tam ty úspory jsou nejnižší. A většinou nám problémy nejvíc dělají ty místnosti, které jsou v přízemí, kde třeba nedošlo k zateplení mezi sklepem a tím přízemím. Tam jsou největší problémy, protože ta otopná tělesa jsou nejméně předimenzovaná a my právě kvůli těmto bytům musíme zvýšit teplotu přívodní na tom vytápění, aby jsme tam pokryli tu tepelnou ztrátu. Jo, takže z tohohle důvodu vlastně je vždycky potřeba, když to řeknu laicky, přeregulovat tu soustavu a nastavit tam vlastně ty nové podmínky po zateplení objektu. Řekli jsme si tu teorii a teď jak to v praxi probíhá? Jaký zásah to do bytového domu bude? V podstatě jsou tam dvě roviny toho zásahu. Týká se to vlastních bytů, protože v těch bytech většinou musíme vyměnit termostatické ventily. A ty ventily nemusíme měnit vždycky, záleží na stáří těch ventilů a na stavu těch ventilů. Pokud máte ventily, které jsou starší než 15 let a termostatické hlavice, tak doporučuji výměnu. Jde o to, že před 15 lety se vyráběly ventily a hlavice úplně podle jiných norem s jinou přesností. A ty moderní termostatické hlavice jsou mnohem úspornější. Druhý problém je opotřebování materiálu. Kuželky termostatických ventilů jsou vyrobeny z pryže, takže se po těch 15 letech se to vymačká a už to tak netěsní. A hlavice mají součásti z plastu. Zase záleží na kvalitě toho plastu, ale po těch 15 letech doporučuji opravdu všechny hlavice vyměnit. Je tam úspora zhruba 5 až 7% po té výměně, což máme jako zdokumentováno. Takže tady se můžeme konkrétně podívat vlastně na to jedno patro toho bytového domu. A týká se to samozřejmě výměna termostatických ventilů, výměna hlavic, takže vždycky bude potřeba přístup do těch bytů. Soustava se musí kompletně vypustit a vyměnit všechny termostatické ventily a hlavice. Takže to už je první podmínka, že to budeme dělat mimo topnou sezónu. Většinou doporučuji to dělat mimo topnou sezónu. V zimě bych to nedoporučoval úplně, takže mimo topnou sezónu určitě je nutná vypustit soustavu a je nutný přístup do každého bytu. Tady na tom obrázku můžeme vidět, jaké prvky se vlastně používají pro to vyvažování. Kromě klasických termostatických ventilů a hlavic se třeba u novostaveb používají dneska hodně podlahové vytápění. Máme na to rozdělovače podlahové vytápění, které mají takzvanou automatickou funkci, ale k tomu se dostaneme až za chvíli. V portfoliu máme nejenom termostatické ventily a hlavice, ale i pohony termické, máme tam regulátory tlakové diference, máme tam speciální termostaty, i bezdrátové, které dokážou řešit vlastně prostorovou teplotu lépe a třeba i s časovým útlumem, nějakým časovým programem pro každý byt. Takže opravdu těch součástí máme spoustu. Takže to je vlastně, co se týká těch bytů.
Pak z každého bytu většinou jsou stoupačky dolů do sklepa. A co se děje v tom sklepě? Ve sklepě na patě stoupaček se osazují takzvané vyvažovací ventily. To je ventil, který umožňuje měření průtoku pomocí speciálního vyvažovacího přístroje a my dokážeme vlastně změřit aktuální průtok a nastavit ten průtok tak, aby byl v souladu s projektem pro každou jednotlivou stoupačku. K těm vyvažovacím ventilům se často u rozsáhlejších objektů dávají i regulátory tlakové diference. Co to vlastně je? Je to v podstatě automatický ventil, který reaguje na navýšení tlaku, diferenčního tlaku, což je tlak nestatický. Statický tlak je, když napouštíme soustavu, podle výšky objektu se napustí určitý tlak. Ale diferenční tlak získáme v soustavě, když spustíme čerpadlo. V tu chvíli máme rozdíl tlaku, jo, před a za ventilem. Takže když nám začnou uzavírat termostatické hlavice a ventily, tak se nám zvyšuje diferenční tlak od čerpadla. A projevuje se nám to právě hlukem na termostatických ventilech. Aby jsme ten hluk eliminovali, tak musíme osadit do správného místa a tím správným místem je právě stoupačka, regulátor tlakové diference. Ten se propojí pomocí kapiláry s vyvažovacím ventilem a automaticky nám vlastně ořezává ty špičky, které nepotřebujeme, tak aby jsme vlastně neměli hluk na těch ventilech. Další prvky, které používáme, souvisí s regulací. Máme regulační ventily s pohonem, máme ventily, které umí třeba i regulovat automaticky cirkulaci teplé vody, protože se nezabýváme jenom otopnými soustavami, ale i cirkulací teplé vody, ale to bude asi na samostatný seminář, ta cirkulace. A teď úplnou novinkou pro nás jsou takzvané chytré ventily. Ten ventil se jmenuje TA Smart. Teď vidíte úplně nahoře tady, jestli se mi to povede. Tak. A ten ventil je speciální v tom, že uvnitř toho ventilu je ultrazvukový průtokoměr, snímač průtoku. A my dokážeme na základě toho průtoku přesně regulovat vlastně průtok. Že si zadáme nějaké limity, minimum, maximum, a ten ventil je dokáže držet. Dokážeme regulovat přímo i výkon, protože jsou tam ještě dvě sondy pro měření teploty, takže známe i výkon, který dodáváme do té soustavy. Takže my můžeme vlastně omezit průtok, omezit výkon a dokážeme dokonce i omezit teplotu zpátečky. Takže tento ventil je ideální třeba pro domy, které jsou napojeny na CZT, na teplárnu, protože většinou máme zasmluvněno teplárnou nějaké limity. Máme zasmluvněný maximální průtok, maximální výkon, popřípadě i teplotu zpátečky. A tenhle ventil, pokud to správně nastavíme, nám to všechno zajistí automaticky. Takže neplatíme ani korunu navíc. Takže doporučuji právě tento ventil dávat na paty těch objektů. A zároveň slouží jako regulační ventil pro směšování. Další prvky, které tam vidíte tady dole v té spodní části, jsou prvky pro jednak udržování tlaku, takže máme vlastně automaty pro udržování tlaku, ale i řešíme i kvalitu vody po stránce kalů a po stránce vzduchu. Kaly jsou separátory, to vidíte tam vedle, vlevo, tam je separátor kalů, který dokáže vyseparovat veškeré nečistoty v soustavě a dokonce i magnetit. Ten magnetit je takový černý prášek, který vždycky máme v té vodě a souvisí s korozí soustavy. A magnetit je docela průšvih, protože nám dokáže zanášet termostatické ventily, dokáže zanášet kapiláry, regulační ventily a podobně a dokáže je opravdu zablokovat. A pak máme speciální zařízení na ne udržování tlaku, ale odplyňování soustav. Problém je s hlukem. Jo, když máme soustavu, která je zavzdušněná, zavzdušňuje se často, tak máme automatický odplyňovací automat, který pod tlakem nám dokáže vlastně dostat z vody ven veškerý vzduch. A pokud tohle uděláme, tak máme jednak minimalizujeme hluk v soustavě, protože čím více vzduchu v soustavě, tím je větší hlučnost. A zároveň ta voda je perfektně jakoby upravená, tvrdá. Ne ve smyslu jako tvrdosti vody, ale ve smyslu, že pro regulaci. Jo, že prakticky, když regulujeme, tak tam nejsou vzduchové polštáře, je tam dobrá odezva na regulaci.
Takže to je vlastně jakoby toho gros, toho vyvážení. To vyvážení se týká jak bytů, tak vlastně i těch stoupaček a většinou musíme zasáhnout třeba i do té strojovny, kde řešíme hlavně čerpadlo, řešíme tam třeba i nějaký hlavní ventil, který je přímo u toho zdroje. Ale podle toho, jak povídáte, tak určitě není univerzální řešení. Je to na míru každého domu, s jakými nedostatky nebo problémy se potýká. Přesně tak. Ideální je ozvat se nám, my se dojdeme na místo podívat, sebereme od vás podklady, můžeme diagnostikovat. Řekl jste podklady, co budete chtít? Budeme chtít určitě nějakou projektovou dokumentaci, tu původní. Když ji nemáme? Když ji nemáte, tak dá se většinou sehnat třeba i na stavebním úřadu, tam mají archiv. Pokud ji neseženete ani tam, tak projektant nebo i my dokážeme udělat pasport, to znamená projít si tu soustavu, dokumentovat, zkreslit. Ideální je, když komunikujeme s nějakým předsedou družstva, který třeba ten pasport těch těles udělá za nás, protože přece jenom ne každý je doma v určitý čas. Pasport, počet těles v bytě? Ano. Jo, většinou ten pasport máte k dispozici, když děláte rozúčtování tepla. Ano. Tak máte k dispozici pasport těles, ten potřebujeme, ten je důležitý, kde máte typ tělesa, velikost tělesa a podle toho se potom počítá vlastně ta hydraulika. Samozřejmě pokud jste objekt zateplili nebo budete chtít zateplit, tak máte minimálně projekt zateplení, ten je vždycky nutný, a máte průkaz energetické náročnosti budovy. Z toho vlastně vycházíme při projektování toho hydraulického vyvážení. Jo? A my vlastně na základě těchto podkladů vytvoříme jednak spočítáme tepelné ztráty v tom objektu, nebo respektive v každé místnosti. A na to pak bude navazovat ta optimalizace. Tak. A na základě těch tepelných ztrát a změny oproti tomu, co bylo předtím, tak se vlastně adaptuje ta otopná soustava. A dělá se hydraulický nebo hydronický výpočet správně. A na základě toho projektu potom si vyberete, jakoby výsledek toho projektu je hydraulický nebo hydronický výpočet a specifikace. To znamená výpis prvků, výpis termostatických ventilů, vyvažovacích ventilů, regulačních ventilů a tak dále. A na základě toho projektu vy si poptáte firmu, která to bude realizovat. My jsme vám schopni pomoct v tom, že vám uděláme třeba i cenovou nabídku na té prvky, pokud zvolíte naše výrobky. A v momentě, kdy máte osazeno, realizováno, tak nastupuje ta poslední fáze a to je vyvažování. A to vyvažování si můžete objednat u nás a je to pro vás dobře, že to budeme dělat my, protože my jsme potom garantem toho vyvážení. My vlastně kontrolujeme i tu realizační montážní firmu, jestli to udělala správně. A i když to vyvážení provedeme v létě, tak vy máte garanci, že při prvním zatopení bude všechno funkční a nebudete muset řešit problémy s vytápěním. Nebudeme se k tomu několikrát vracet a optimalizovat to. A vlastně na závěr vám dáme protokol o vyvážení soustavy, o hydraulickém vyvážení soustavy, který pro vás je vlastně jako podklad. Víceméně vy jako majitelé těch bytů byste měli splnit zákon, splnit vyhlášku. Je to zákon 406 2000 sbírky a jeho prováděcí vyhláška 193 z roku 2007, která ukládá vlastníkům bytových domů a domů, kde jsou byty, vlastně provést hydraulické vyvážení soustavy. A to tak, aby projektované průtoky byly alespoň plus minus 15%, s odchylkou plus minus 15%. Já jsem vás trošku teď oklikou odvedla. Pojďme se vrátit zpátky. Mám tady poznámku, že bychom se měli podívat, jak vypadá ventil s automatickým vyvažováním. Vůbec si to neumím představit a to je to, co vlastně je ten základ, jestli to dobře chápu. Ano, je a to vaše vlajková loď. Nechci říct, že to je úplně základ, ale je to vlastně trend poslední doby. Vy můžete provést vlastně ten projekt a to zaregulování standardním způsobem. To znamená, máte standardní termostatický ventil a dole na stoupačky dáváme vyvažovací ventily, regulátory tlakové diference a celé se to vlastně musí změřit, nastavit a vyvážit. To je vlastně jakoby ten starší způsob provedení. A ten nový, a na tom se můžeme podívat teď, souvisí s novým typem ventilů a je to takzvané automatické vyvažování.
Tady vidíte vložku, nebo respektive řez toho ventilu a jsou tam dvě funkce v tom ventilu. Je tam vlastně ten standardní termostatický ventil, ale navíc tam máme automatický regulátor průtoku. A ten automatický regulátor průtoku nám v podstatě zajistí, že průtok, který si nastavíme, není za žádných okolností překročen. To znamená, my stejně musíme si nechat zpracovat projekt. To je důležitý. Jo. Ale pomůže nám to s tím hydraulickým nebo hydraulickým výpočtem, že ten ventil ho umí vlastně sám korigovat do určité míry? Umíme tam nastavit na té stupnici, kterou tady vidíte, umíme nastavit průtok, který spočítá projektant a ten ventil ten průtok drží. Ano. Jo? To znamená, odpadá do jisté míry to složité nastavování, počítání a hydraulické vyvážení i dole na těch stoupačkách. Ale pokud posadíme každé otopné těleso tímto speciálním ventilem, tak vlastně máme zaručeno hydraulické vyvážení. Tady třeba vidíte, že i když nám zavře jeden z ventilů, tak na těch ostatních se to neprojeví. Kdyby se tam měli standardní ventily, tak při uzavření těch ventilů vám naroste tlaková diference a na těch ostatních ventilech se vám zvedne průtok. Jo, takže tento ventil a tento vlastně nový trend toho automatického vyvážení je i úspornější z hlediska úspor energie, než vlastně to standardní řešení pomocí klasických termostatických ventilů. Co to znamená pro vás? Máte dobře vyváženou soustavu za všech okolností, za všech provozních stavů, ať se děje cokoliv. Je to ideální pro rekonstrukce, protože často ten projektant ani neví, kudy to potrubí jde, jaké jsou tam dimenze. Nemáme právě k dispozici projekt o té soustavy. Takže nám stačí, pro to, aby jsme osadili ty ventily, nám stačí pasport těles a tepelné ztráty spočítané. Projektant napočítá průtok. Ten průtok, respektive montážní firma veme ventil, Eclipse, což je ten ventil s automatickou funkcí, osadí ho na těleso, nastaví ho na stupnici podle projektu, pustí čerpadlo, zkontroluje maximálně na stoupačkách, popřípadě na jednom hlavním ventilu, jestli tam teče ten průtok, který projektant spočítal, a to je v podstatě všechno. Jo, ten ventil už zajistí všechno ostatní za vás. Když jednou provedeme hydronické vyvážení, máme to na věky, nebo bychom to měli někdy opakovat? Na věky by bylo super. V podstatě, když si od nás necháte udělat hydronické vyvážení, tak vám dáváme doživotní záruku. Takže tím jsem na to odpověděl. Je to opravdu na věky, protože pokud se něco nestane v té otopné soustavě, to znamená, někdo neudělá nějakou změnu, něco se nezanese vlivem nečistot, jo, ale za to my nedokážeme ručit. My ručíme za to vlastní vyvážení. Že vlastně v momentě, když jednou něco nastavíte na nějaký zdvih, a nikdo vám to nerozhodí, to znamená, nikdo nesundá hlavici a nezačne tam něco regulovat, a nebo někde na stoupačce, tak v podstatě už se to zareguluje jednou provždy. Už vidím SVJčko, že někdo do toho zasáhne. Je potom obvykle, nebo je možné třeba po 10 letech říct, pojďte nám to jenom zkouknout, nebo se to vůbec takhle nedělá? Je to víceméně jednoduchý, protože od nás dostanete protokol, ano. Máte projekt, jak byly nastavené ventily, máte od nás protokol o vyregulování, to znamená, jak byly nastavené vyvažovací ventily, tam máte přednastavení, takže stačí vzít si ten protokol, zkontrolovat si ty ventily. V případě, kdyby opravdu došlo k tomu, že někde to přestane topit správně, tak si nás můžete znova objednat v rámci třeba záruky. My vám to přijedeme změřit a pokud zjistíme, že tam je nějaký problém, tak upravíte to nastavení. Tak upravíme nastavení, ale většinou děláme takzvanou diagnostiku, že opravdu diagnostikujeme, kde se ten problém stal a odhalíme, kde to je třeba místo přesně. Takže vy přijdete až jako i na ten byt, na ten radiátor. V podstatě až dokážeme jít do toho bytu a zjistit, kde opravdu je ten problém. Velká důležitá věta, nezasahovat, protože se to dá zjistit. Ano. To říkám z pohledu SVJčka. Znám členy, kteří myslí, že sami dokážou si upravit, zlepšit parametry. Takže když zlepšíte, přijde se na to. Nebo minimálně vy na to přijdete. Určitě. Hydronické vyvážení otopné soustavy. Když mám CZT, ano. Když mám domovní kotelnu, i já to využiju s domovní kotelnou? Vždycky.
Vždycky to využijete, v jakékoliv soustavě se musí provést hydraulické vyvážení i v malém rodinném domku. Jo, je to samozřejmě, čím menší soustava, tím je to jednodušší, čím je rozsáhlejší, je to samozřejmě složitější. Tak, každého bude zajímat, jaké náklady. Myslíte náklady přímo na to hydraulické vyvážení? Ty náklady samozřejmě závisí na soustavě, na rozsáhlosti soustavy, To znamená na velikosti domu? Ano, také závisí na velikosti domu. Čím větší dům, tím to může být pro toho jednotlivého vlastníka, toho jednotlivého bytu jakoby levnější v vozovkách. Jo? Ale zase na druhou stranu pro projektanta je to složitější. Takže vždycky součástí té ceny není jenom to konečné hydraulické vyvážení, ale je vlastně nejdřív projektová dokumentace, pak je realizace, to znamená z projektu vyjde specifikace prvků, které se musí osadit, následuje realizace a pak až na závěr to hydraulické vyvážení. A to hydraulické vyvážení jako takové, ta cena se odvisí od počtu měřených bodů, to znamená od počtu třeba stoupaček a od kvality vlastně přípravy. Jo? A s tím souvisí vlastně i ta příprava toho vyvážení. Soustavu musím připravit tak, abych zaprvé otevřel všechny hlavice naplno. Pokud nejsem schopen to zaručit, tak doporučuji vždycky třeba den dopředu vypnout vytápění, i když je zima. Zaručuju vám, že do rána všichni v těch bytech ty hlavice otevřou naplno. Takže základ je mít všechno otevřeno naplno, aby jsme dosáhli maximálního průtoku. Pak samozřejmě potřebujeme spustit čerpadlo, což bývá často problém, pokud tam máme CZT, že musíme zavolat na teplárnu, aby nám někdo spustil čerpadlo. A musíme tam mít i přístup, aby jsme dokázali správně nastavit to čerpadlo na závěr. A samozřejmě souvisí to s kvalitním odzdušněním soustavy a s proplachem soustavy, aby tam nebyly nějaké nečistoty, vyčištěné filtry a podobně. Takže ta cena, opravdu teď nedokážu říct, kolik to je na jeden dům nebo na jeden byt, ale ta cena je opravdu různá. Můžeme vám zpracovat kalkulaci cenovou na konkrétní případ. S cenou souvisí i návratnost, protože vím z vlastní zkušenosti, jak za statutáry, za výborem, za předsedou přichází řada firem a nabízí dobrá, zázračná, nejlepší řešení, jak ušetřit nebo jak zlepšit parametry otopné soustavy. Předpokládám, že to, jak jsme dosud hovořili, že by měl být první zásadní krok bez ohledu na veškeré jiné kouzelné nabídky. Chápu to dobře. A jaká je tady ta návratnost? Aspoň tu můžeme nějak přiblížit? Já bych možná to téma trošku rozšířil, protože vždycky, když chceme šetřit, tak primárně, kde je to nejlepší, je opravdu to zateplení. To je krok číslo 1 bez diskuze. To je krok číslo 1 bez diskuze. Ano. Samozřejmě souvisí to s tím, jestli potřebujeme vyměnit okna, v jakém jsou stavu, jestli potřebujeme ošetřit i tu fasádu, v jakém je stavu. Jo, protože to zateplení je opravdu nejvíce finančně náročná jakoby položka v těch úsporách. Druhá věc je samozřejmě třeba se podívat na zdroj tepla. Jak můžeme ušetřit tam? Jo, jestli máme možnost změnit to. Jo, třeba dát tam místo plynové kotelny tepelné čerpadlo a tak dále. Jo, tady nechci navádět nějak na... Nebo modernizace zdroje třeba. Modernizace řekněme. zdroje. Ano. Jo, nechci navádět bytové domy, aby se odpojovaly do teplárny, to vůbec ne, ale může to být jedním z kroků. A pak samozřejmě, pokud se udělá jakýkoliv z těchto kroků, ať už vyměním zdroj, anebo zateplím, anebo oba dva kroky najednou. Už tak zásadně měním ty parametry, ano. Že je potřeba. Ano. Tak. Ano. To znamená, se zateplením změním tepelné ztráty a změním vlastně ta kostka, změním poměr těch tepelných ztrát vůči místnostem, takže vždycky musím udělat zaregulování. A pokud vyměňuju zdroj, tak většinou s tím souvisí i změna teploty přívodu, nebo respektive změna teplotního rozdílu. Takže třeba teplná čerpadla nebudu topit na 80 stupňů, že jo? Budu topit na 60 a míň. Takže s tím souvisí vlastně potom i ta hydraulika jako taková. Tak nadešel čas na konkrétní příklad, na ten se hrozně těším. Povídejte. Já jsem si pro vás připravil jeden konkrétní případ. Je to bytový dům v Havířově, poprosil bych teď o graf, kde krásně můžeme vidět 3 stavy vlastně toho domu. První sloupec, ten nejvyšší, je původní stav domu, to znamená před zateplením. Jo, ten můžeme brát jako výchozí stav, to znamená 100% nákladů na vytápění.
Pak máme druhý sloupec a to je stav domu po zateplení. A tam jsme dosáhli 23% úspor. I když projektant počítal s mnohem většíma úsporama. Proč? Protože se neudělal všechno. Ano. Protože započítal i to hydraulické vyvážení soustavy. A tady ten krok se neudělal. Takže přišlo vlastně rozčarování z toho, že ty úspory nejsou tak vysoké, jak vlastně projektant zateplení počítal. Takže další rok se udělalo hydraulické zaregulování a vyvážení a klesla nám další spotřeba o 22% dolů. Někdo by mohl říct, vy porovnáváte ale různé otopné sezóny, byla různá zima. My jsme porovnávali v tomhle grafu podle takzvané denostupňové metody. Jo, což je metoda, která právě zohledňuje ty klimatické podmínky v určité otopné sezóně. A my na základě této metody jsme schopni objektivně porovnat jednotlivé otopné sezóny. Takže opravdu je to vlastně graf, který je reálný. Mám pro vás další takzvanou případovou studii, kde jsme vlastně vyměnili veškeré termostatické ventily. Byl to objekt 12patrový v Praze, byla tam zateplená fasáda, střecha, vyměněná okna za plastová, zhruba 100 bytových jednotek, takže poměrně velký objekt. Po zateplení tepelná ztráta, nebo respektive výkon výměníku 230 kW. Stávající stav otopné soustavy. Většinou, jak to bývá, někdo si vymění staré otopné těleso za nové deskové, takže různý mix otopních těles, různý mix i termostatických ventilů. Většina z nich byla více než 20 let stará, různě ulamané termostatické ventily, nefunkční a různě. Paty stoupaček osazeny nefunkčními regulátory tlakové diference a vyvažovacími ventily. Nikdo nikdy neprovedl žádné vyvážení soustavy pomocí měření a podobně. Žádný protokol nikdo nedostal. Takže na dalším slajdu můžeme vidět, co se udělalo. Projektant spočítal podrobně tepelné ztráty. Na základě tepelných ztrát a pasportizace otopných těles, ventilů a dimenzí, trubek a podobně udělal hydraulický výpočet na ty nové podmínky, na ty nové tepelné ztráty. Výsledkem bylo výpočet přednastavení ventilů. Zde se použily ventily s automatickou funkcí průtoku, regulace průtoku, takže ventily Eclipse. A v projektu byly navrženy na stoupačky vyvažovací ventily STAT a regulátory tlakové diference STAP, protože to byl rozsáhlý objekt. Projektant navrhl nový směšovací uzel na patě domu s regulací podle venkovní teploty a vypočet novou ekvitermní křivku, kterou tam můžete vidět na tom grafu, a ponížil ji oproti stávající ekvitermní křivce. Takže to byl projekt. Realizace probíhala tak, že se vyměnily veškeré termostatické ventily a hlavice za naše, za typ Heimeyer, ventily Eclipse a hlavice typ K. Mimochodem, hlavice K je nejúspornější hlavice na trhu v současné době. Mm-hmm. Vyměnily se stoupačkové armatury za typ TA, STAT a STAP. Ventily se přednastavily podle projektu, došlo k hydraulickému zaregulování stoupaček a správnému nastavení pracovního bodu na čerpadle. Co byl výsledek? Vidíte porovnání sezon 2020 až 2022. To byly sezony, které byly bez zaregulování, bez vyvážení, a ten zelený graf byl po vyvážení. Takže zase se to porovnávalo podle denostupňové metody a zde jsme na tomto objektu ušetřili 18% porovnání vlastně mezi sezonama 21 a 22. Investor je plně spokojen s provozem soustavy, všude to topí tak, jak má, je spokojen i s dosaženými úsporami a víceméně ty náklady na provedení výměny a toho vyvážení se vrátí během několika otopných sezon. Opravdu několika málo otopných sezon.
Jenom mě teď napadlo, jsou s tím spojeny nějaké stavební úpravy, je potřeba něco někde vybourat, aby se k něčemu byl přístup? Ne. Takže všechno čistá práce. Čistá práce, mění se ventil kus za kus. Jo. Ty nové ventily jsou v podstatě nerozeznáté od klasického termostatického ventilu. I délkově, vlastně ta stavební délka je stejná, takže se to vymění jenom kus za kus. Jo, ta práce v jednom bytě nebo na jednom otopném tělese může být 4 hodiny 20 minut maximálně. Ještě by mě zajímalo, vím, jaké jsou teď dlouhé doby čekací. Jak by to bylo v případě, kdyby se někdo pro to rozhodl? Naše produkty jsou všechny skladem, takže můžete okamžitě objednávat. Takže limit jenom lidský, počet montážních Samozřejmě skupin. Limit je lidský, to znamená projektanti a montážní firmy. Takže zvládneme to třeba do začátku další topné sezóny? Tady bych byl trošku skeptický, přeci jenom je lepší to připravovat trošku s předstihem, ideálně rok dopředu teda, oslovit projektanta, nechat zpracovat projekt, aby přes zimu na to měl čas, někdy během zimy už mít domluvenou montážní firmu, udělat si výběrové řízení, tak aby ta firma byla v tom květnu připravená na realizaci, protože takových domů je opravdu hodně a ty firmy jsou přes ty prázdniny a přes to léto až do podzima zablokovány, zahlceny a je potřeba to opravdu řešit s ročním předstihem. No dobře, tak ale stejně čas běží, takže není důvod, proč to odkládat. Není důvod odkládat, minimálně nám můžete zavolat, oslovit nás, poslat e-mail. Co jsme schopni pro vás udělat je s váma projít tu soustavu, zjistit, jaké máte podklady. Prostě začít si to připravovat. Tak, začít si to připravovat, po případě domluvit osvědčeného projektanta, který to umí a nechat udělat projekt. A to už byla ta poslední moje otázka, jak vlastně máme postupovat, když teď jsme si řekli, že to udělané nemáme, že bychom to měli mít. Takže oslovit. Tak, buď můžete oslovit přímo projektanta, ale ideálně oslovit nás, protože my se v tom už dlouhodobě pohybujeme a víme, co to obnáší. A asi umíte doporučit i projektanta. Umíme právě doporučit projektanta, který... Což je dost důležité, že vám skáču do řeči, tak. Protože vím, jak bývá někdy komplikované najít toho cíleného projektanta, že to není jenom kus od kusu. Určitě. A je potřeba opravdu ten projekt nedělat jenom podle pasportu těles, ale zahrnout tam i ty tepelné ztráty. To je hodně důležité. Protože často se to dělá tak, že opravdu se veme jenom pasport těles a na základě výkonu tělesa se napočítá hydraulika. Ale výkon tělesa musí korespondovat opravdu se skutečnou tepelnou ztrátou po zateplení objektu. Takže na to upozorňuji. Vždycky výpočet tepelné ztráty. Což je důležité a to se můžeme setkat s projektem, který to nebude zahrnovat, který bude mít jen tu jednu část. Určitě jsem se setkal i s takovými projekty. Což je věc, který jako laik neumím posoudit, proto by bylo lepší, aby to teda někdo ohlídal za mě. Ano. Ano, my vám můžeme zkontaktovat toho projektanta, po případě, když budete mít nějakého projektanta, tak mu všechno vysvětlíme, řekneme, jak to chceme udělat a budeme takovým garantem pro vás, že to dopadne dobře na závěr. No tak to ale byla důležitá zpráva, kterou jsme uzavřeli tu naši první část. Ještě máte pořád prostor na posílání dotazů, protože dotazů k tomuhle tématu určitě může být spousta, tak posílejte, na většinu z nich odpovíme podle počtu, případně potom individuálně na maily. Tak za 5 minut jsme zpátky, teď máme krátkou přestávku. Po přestávce jsme zpátky, pokračujeme v našem webináři Hydraulické vyvážení otopné soustavy a děkujeme za zaslané dotazy, ale z předchozího povídání vyplynuly hned 2 věci, na které bych se úvodem zeptala hned já. První, mluvili jsme několikrát o termostatické hlavici. Nekonečný příběh je správné nastavování termostatické hlavice, které mimochodem se správným vyvážením souvisí. Jak se máme chovat? To je dost časté téma a musím se přiznat, že vysvětlit správnou funkci termostatické hlavice není úplně jednoduché. Dobře, mě jako uživateli vysvětlit. Protože často lidi termostatickou hlavici používají jako uzavírací ventil. To znamená, odchází do práce, zavírám, zavřu na hvězdičku, ano. Přijdu z práce, otevřu na 5. Ale to je špatně. Jo, to jste nemuseli utrácet spoustu peněz za termostatickou regulaci, mohli jste tam dát klasický kulový kohout a tím to jenom zavřít a otevřít. Proč říkám, že to je špatně? Protože pokud chceme opravdu šetřit a mít maximální úspory, tak se musíme i podle toho začít chovat. To znamená neotvírat nikdy hlavici na 5.
ale vždycky ji nechat nastavenou na tu požadovanou hodnotu prostorovou, kterou potřebujeme a chceme. Pokud je ta hlavice nastavená na 3, znamená to, že ta hlavice bude udržovat 20 stupňů v místnosti. A každý ten stupínek, každý ten díleček znamená 1 stupeň nahoru anebo dolů. Takže je častou chybou opravdu tu hlavici otevírat naplno nebo naopak zavírat. Vždycky bychom ji měli nechat na tu požadovanou teplotu. A ona se už bude starat o to. Tak. A ona automaticky reguluje podle teploty v prostoru a zavírá a otvírá ten radiátor. Častý dotaz, nebo taková jakoby stížnost po vyregulování soustavy a po vyvážení soustavy je taková, že předtím ten radiátor byl celý prohřátý. Měl jsem teplo doma. Teď najednou po tom zaregulování je prohřáto jenom zhruba 10-20 cm nahoře. To je ale správně. Jo? Protože my jsme vlastně ten průtok snížili. My dodáváme, v tuto chvíli dodáváme do toho prostoru jenom to teplo, které potřebujeme. Je opravdu potřeba. Tak. My nepřetápíme tu místnost. Předtím jste ji přetápili. Jo, vy si musíte prostě zvyknout, že pokud chcete šetřit, tak ten pocit, ta pocitová teplota bude jiná, než jste měli předtím. Ale pokud budete mít někde v místnosti teploměr, tak vám garantuju, že tam budete mít těch 20, 21, 22 stupňů. Předtím jste tam měli třeba 24. Jo, doma jste chodili v trenýrkách, ale ta doba už prostě doba bohužel... trenýrkářů je pryč. Je pryč. Jo, nebo musí být bohatí hodně trenýrkáři. Tak, ale zase jako nemůžeme kvůli jednomu člověku jakoby zvyšovat teplotu přívodu ze zdroje, protože my to platíme, tam je určitá solidarita, že jo, v tom domě. Zvlášť při té formě toho rozúčtování. Tak, to platí všichni. Je potřeba snížit průměr domu, aby každý mohl ušetřit. Tak, to znamená, i při tom rozúčtování vy neplatíte jenom tu energii, kterou se tam dodali. Vy platíte právě tu solidární jakoby, v uvozovkách daň, že vás vytápí ten soused. Jo? To znamená, když někdo to zavře a odjede na měsíc do Ameriky a nevytápí, tak vlastně sousedi ho dotujou. Sousedům se zvedne vlastně vyúčtování za teplo, protože musí dotovat toho souseda, který to zavřel. Jo, což je špatně. A máme vyhlášku, která říká, že v místnosti by neměla být nižší teplota než 15 stupňů, nebo respektive ta hlavice by neměla být nastavená na méně než 15 stupňů, i když odcházím z té místnosti. Takže opravdu nechte tu hlavici nastavenou na tu požadovanou teplotu, to zavírání a otvírání tím nic neušetříte. A ještě jeden opravdu častý problém, špatně se chováme po skončení topné sezóny, protože necháváme zavřené radiátory, protože už nepotřebujeme topit, proč by byly otevřené. Ano. Proč děláme chybu a co ta chyba má za následek? Určitě děláme chybu. Děláme chybu v tom, že když necháme hlavici zavřenou, tak, jak už jsem říkal na začátku, ta kuželka je vyrobená z pryže, to znamená z měkkého materiálu. A ta pryž se namačkne na sedlo a pokud to necháte 3-4 měsíce prostě v tomhle uzavřeném stavu, tak se vám ta pryž vymačká. Jo, a může tam být problém. Další problém je, pokud máte nekvalitní vodu, tak se usadí nečistoty nad kuželku, vlastně mezi kuželku a tu řídelku v tom ventilu. A to je pak to, že tím nejde otočit? Ano. A pak, když tu hlavici otevřete, tak ten ventil se nemusí vrátit do té polohy otevřeno. Jo? Souvisí to i třeba s nekvalitníma ventilama, které mají slabé pružiny uvnitř. Jo, třeba ventily Heimeyer mají opravdu silné pružiny, které tlačí silou až 10 kg, takže dokážou vždycky ten ventil otevřít. Takže pak nehrozí to, že bude jeden z domu obíhat odšroubovávat termostatické hlavice a šroubovákem se snažit rozpohybovat kuželku? Určitě. Jako pokud použijete kvalitní termostatické ventily, tak by se to nemělo stát. Nicméně doporučuji na léto minimálně, co můžete udělat pro tu otopnou soustavu, je tu hlavici otevřít na maximum, na tu 5. Na tu 5 to je nastavení na 28 stupňů, to znamená, pokud v místnosti budete mít 28 a méně, tak ten ventil bude otevřený. Jo? Samozřejmě může se stát v extrémech, že tam budete mít 30, jo? Ale v tu chvíli to už prostě s tím se nedá nic dělat. Tak, pojďme už na dotazy. To bylo trochu osvěty na téma termostatické hlavice. Budeme měnit 42 let staré litinové radiátory. Nevíme, jestli máme koupit litinové nebo plechové. Zvládnete odpovědět aspoň radou? Takhle. Ptám se trošku na důvod té výměny. Litinový radiátor v podstatě je na věky, takže není důvod ho měnit, pokud nechcete změnit estetiku nebo rozměry těch radiátorů.
tak si myslím, že jako není důvod ho vyměňovat. A pokud ho budete měnit, tak vždycky doporučuji neměnit to živelně, neměnit to podle velikosti tělesa, ale měnit to podle projektu. To znamená nechat si od projektanta zpracovat projekt na výměnu, aby zase reflektoval, pokud to budete měnit v celém domě, ano. tak se vyplatí udělat projekt, spočítat ty tepelné ztráty a navrhnout vlastně to znovu. Jo, protože je to tak velký zásah, že ano. by to nemohlo fungovat. Ano. A samozřejmě potom i ten krok B, spočítat tu hydroniku, vlastně, to hydronické vyvážení ano. a seřízení soustavy, tak aby tomu odpovídalo i přednastavení na ventilech, na stoupačkách a podobně. Takže každý krok souvisí s tím hydronickým vyvážením v podstatě. Které se vždy jako ekonomicky vyplatí, protože zvýší ty úspory. Nejenom ekonomicky, ale jde i o funkčnost té soustavy. Jo, pokud to uděláte, tak tu soustavu máte plně funkční. A to je zásadní krok číslo 1. Já vím, že všichni teď jdeme po úsporách, ale správně podotýkáte, že z technického pohledu funkčnost je na prvním místě. Po výstavbě v roce 1978 byly všude osazeny žebrové radiátory. Časem si po rekonstrukci bytu část vlastníků osadila deskové. Co s tím? Jaký to má vliv? Nevadí, ale je potřeba nechat udělat pasport těles a vlastně adaptovat tu soustavu na tu změnu, na tu výměnu těch těles. Jo, to znamená spočítat výkony těch těles, ztráty toho objektu a posoudit to a zase se vracíme k tomu hydronickému vyvážení. Všechno tam končí. Tam bez pochyby končí i tenhle dotaz. Část vlastníků si vyměnila radiátory článkové za deskové. Jaké to má vliv a co s tím? V podstatě jsme na to odpověděli. Ano. Odebíráme teplo z teplárny. Ve vedlejším domě je výměnník společný pro několik SVJ. Považujete za reálné, že by v rámci vyvažování pouze našeho domu teplárna ve výměnníku byla ochotná zasahovat do techniky výměnníku? Jakou máte zkušenost se spoluprací s teplárnou? Tohle je častý problém, že máme jeden zdroj, jeden výměník a teplovody je to vedeno do jednotlivých objektů. Problém nastává v tom, že pokud máme ty ostatní objekty nezateplené, nebo jsou zateplené jakoby hůře nebo lépe, ano. tak musíme na ten nejhůře zateplený objekt adaptovat ekvitermní křivku a regulaci vlastně v tom výměníku. To znamená přívodní teplotu z výměníku do toho bytu. A teď se může stát, že pro jeden dům je to málo, pro jeden dům je to moc. Ano. Takže já doporučuji, pokud jste ten dům, kde je to pro vás moc a stačí vám nižší teplota, tak vřele doporučuji si na patě domu zřídit takzvanou směšovací stanici. To znamená, já dokážu potom nasměšovat tu přívodní vodu na tu požadovanou teplotu, kterou já potřebuju, stanovit si tam vlastní regulaci formou ekviterní křivky, můžu si tam dělat i vlastní útlumy, takže jsem svým pánem vlastně. Prostě nenechat si tam natlačit to teplo. Tak. Ano. Nenechat si tam které natlačit. nepotřebuje dům. Přesně tak. Ano. Víceméně, ale zase to všechno souvisí s tím hydronickým vyvážením. Tohle můžu udělat jenom v případě, že mám perfektně vyváženou soustavu, tak pak můžu jít na nízké průtoky, nízké teploty, protože mám jistotu, že i ten první, i ten poslední radiátor mi bude správně topit. A všude bude teplo. Takže krok číslo 1, opět jsme u toho hydraulické vyvážení a potom můžu řešit, jak optimalizovat. Můžete to řešit ano, souběžně. Ano, ale nevynechat určitě krok číslo 1. Určitě ne. To by se vám nemuselo vyplatit. Má smysl provést vyvážení? Pokud ano, jaký je odhadovaný přínos? Pokud je dům z roku 2006, tedy zateplený, za celou dobu žádné změny, jako například další zateplení, výměna oken a tak dále. Tady se nic nezměnilo. Předpokládáme správně, že v tomto případě bylo vyvážení nastaveno správně od počátku a přínos by byl dost malý? Víte co, my se často vracíme i k objektům, které jsou mnohem mladší, protože to vyvážení provedeno nebylo. Že skončili zateplením. Můj odhad je, že 80, možná víc procent bytových domů, ale i ostatních budov není vyváženo vůbec. Skončili prostě zateplením, ano, ano. I když je to nová budova, přijde montážní firma, udělá to podle projektu, ale neudělá to vyvážení. Pokud nemáte jako SVčko v ruce protokol o hydronickém vyvážení, tak ta soustava nebyla vyvážena.
Prostě není to automatické, že po zateplení by to tak nějak bylo provedeno. Nejenom po zateplení, ale po instalaci třeba, nebo po jakoby stavbě nového domu. Ano. Není to samozřejmost. Ani u nového domu. Ani u nového domu to není samozřejmost. I když to je v zákoně a mělo by se to dělat, a investor by to měl vyvažovat. Ale samozřejmě závisí na erudovanosti toho investora, jestli to požaduje nebo nepožaduje. Protože stavební úřad to do dneška nepožaduje, což si myslím, že je mimochodem taky chyba. Že by to mělo být součástí standardního kolaudačního řízení, vlastně protokol o zaregulování. Máte tam tlakovou zkoušku, že jo, topnou zkoušku, tak by tam měl být i protokol o hydraulickém vyvážení soustavy. Tady asi na tuhle otázku není možné odpovědět takhle konkrétně. Dobrý den, kolik stojí projekt pro 12 bytových jednotek? O tom jsme už hovořili. Hovořili jsme o tom, je to individuální. Pozvat si. Určitě. Ano. Uděláme kalkulaci, není problém. V roce 2022 proběhla v našem domě rekonstrukce, zateplení střechy a obálky domu. Odešli jsme od obecní kotelny a nainstalovali čerpadlo. Samozřejmě jsme si vzali úvěr a tak dále. Projekt pro počty vše proběhlo. V tomto roce budeme čekat na vyúčtování, ale jsem přesvědčená, že kdybychom ještě udělali hydronické vyvážení, byla by úspora větší a my spokojenější. Určitě s tím souhlasím. Pokud nebylo provedeno to hydronické vyvážení a nemáte k tomu protokol, tak doporučuji si ho nechat udělat. A zaregulovat to vlastně na ty projektované hodnoty, které jsou v tom projektu, který už máte. Paní se dál ptá, nebo pán, že jestli můžou očekávat další úspory. Řekli jsme si, že určitě. Pravděpodobně ne takřka jistě? Určitě. Když nebylo provedeno, tak jistě. Nemůžu říct v kolika procentech, ale určitě může se to pohybovat mezi 5–10%. Jo, může i víc. Záleží, vždycky ty úspory jsou složeny z několika kroků. Jo, prvním krokem bývá snížení teploty přívodu, to znamená správně nastavená kviterní křivka, ale to můžeme nastavit jenom v případě, že máme správně vyváženou soustavu, aby byla v pořádku hydraulika. A pak samozřejmě udělat tu hydrauliku, to seřízení otopné soustavy a pak třeba i ty úspory můžou souviset s nastavením správného pracovního bodu na čerpadle. Jo, takže i s tou elektřinou na čerpací práci. Takže je to vždycky složeno z několika kroků. Jste schopni zajistit akci na klíč? To bohužel nejsme. My jsme firma, která vyrábí ty produkty, zabývá se vyvažováním. Jsme schopní, jak už jsem říkal, udělat nějakou návštěvu u vás, vlastně udělat nějakou diagnostiku té soustavy, říct, co by se tam mělo udělat, dát nějaké noty. Vlastně, a doporučit firmy aspoň? Ano, doporučit. Tak, my vlastně dáme noty tomu projektantovi a těm firmám, jak by se to mělo udělat, co by se tam mělo dát za produkty a podobně, aby to bylo v pořádku. Můžeme doporučit projektanta, můžeme doporučit montážní firmu. Super, aspoň a tak. Na závěr můžeme udělat pro vás cenovou nabídku na produkty a udělat to závěrečné vyvážení a vlastně kontrolu realizace. Která mimochodem je opravdu důležitá. Mimochodem na tohle se nedělá žádný stavební dozor nebo nic. Vy pak provedete to závěrečnou My můžeme kontrolu. V podstatě pro vás být takovým dozorem, ano. který vám bude za to určit. Efekt čištění otopné soustavy je součástí realizace projektu hydronického vyvážení. Jak všichni používají správně termín hydronické, všimli jste si. Hydronického vyvážení otopné soustavy. Jaké je doporučení, případně periodita čištění? To čištění nebo kvalita vody do jisté míry souvisí a nesouvisí s vyvážením. Je to předpokladem pro správné vyvážení, že máme čistou vodu a správně upravenou. Ale nesouvisí to přímo s tím vyvážením. Nicméně ten dotaz možná zněl na to, jak často by se měli čistit vodu a tak dále. Já se přiznám k tomu, že nedoporučuji vůbec soustavu vypouštět. Protože v momentě, kdy napustíme soustavu vodou, za prvý by měla být upravená. I když v 90% se tam nedává upravená voda, používá se běžná pitná voda. Ale třeba ku podivu pražská voda, pokud je ze želivky, je velice vhodná pro otopné soustavy, protože je měkká relativně. Takže pokud napustím tu soustavu vodou, tak ta voda má v sobě spoustu vzduchu, spoustu kyslíku. Ten kyslík během několika málo hodin začne reagovat se železem. Vytvoří rez, vytvoří magnetit. A to jsou ty problémové součásti té vody, té pracovní kapaliny, které nám potom dělají ty problémy se zanášením a podobně. Takže čím častěji napouštíme soustavu, tím hůře ji děláme. Tím ji vlastně zanášíme neustále.
Ale jak vlastně odstranit ty kaly bez toho, aby jsme museli tu soustavu vypustit? Je to jednoduchá záležitost. Vsadíme do potrubí separátor kalu, nečistot a magnetitu. Jo? Je to vlastně separátor, který nám dokáže vyseparovat veškeré ty součásti, které tam kolují v té soustavě, které se ještě neusadily. Jakoby je nachytá. Nachytá je do sebe a my je dokážeme něco jakoby filtr, ano. Ale filtr má tu nevýhodu, že ho musíte po zanesení často čistit. Ten separátor funguje na jiném principu. Často se tam využívá třeba cyklonový princip. Jo, takové separátory máme v našem portfoliu produktovém, že vlastně ten cyklon vytvoří vlastně vír uvnitř a všechno, co je lehčí než voda, nebo respektive těžší než voda, tak se dostane na stěny a padá dolů a všechno, co je lehčí, což je vzduch, se zase vyseparuje uprostřed. Takže je to takový kombinovaný separátor, že dokáže odstranit kaly a dokáže odstranit i vzduch z té soustavy. Takže doporučuji nevypouštět. Pokud víte, že ta soustava je zanesená, že máte třeba zanesená tělesa, tak existují firmy, které dokáží udělat proplachy. Jo, dokážou tam nalít i určitou chemii, ale záleží, jaká chemie se použije. Občas se stává, že po té chemii se uvolní ty letité nánosy, které nám doteď nevadily. A některé litinové radiátory mohou začít téct. Tečou nám vlastně spoje těch článků a ta rozpuštěný kaly se dostanou do soustavy a můžou nám paradoxně uškodit spíše. Jo. Takže já jsem spíš zastánce než chemického čištění, spíše jenom proplachů z té soustavy. Jo. Jakmile mám proplachnuto, osadím ten separátor, tak potom už jakoby tu vodu nevypouštím. V roce 1978 v našem domě se začalo bydlet. Při výstavbě, když došel radiátor délky 2 metry, na zbytku domu dodavatel udělal rozbočení a dali se vedle sebe 2 radiátory délky metr. Co s tím? No, zase bych to doporučil podívat se na ten projekt, udělat hydraulický výpočet, do jaké míry nám to ovlivňuje tu soustavu jako takovou. Víceméně bych vás zase odkázal na projektanta. Jo. Je to opravdu dům od domu a to řešení je kvalitně zpracovaný projekt. V našem domě máme 4 hydraulicky vyvážené stoupačky, každá pro 8 bytů. Došlo ke stavu, kdy je většina otopných těles z důvodu úspor zavřena. U jednoho zavřeného tělesa je slyšet šum. Jak postupovat? Zavřená tělesa z důvodu úspor značí, že tam něco je špatně v té otopné soustavě. Většinou to bývá moc vysoká teplota přívodu. Protože cílem toho hydraulického vyvážení a seřízení soustavy, to seřízení znamená, že jdu vlastně i do toho zdroje a nastavím si správně teplotu přívodu. Ten efekt by měl být takový, že většina otopných těles by měla být co nejvíce otevřená, ty ventily by měly být co nejvíce otevřený, ale nikde by nemělo docházet k přetápění. Jo, víceméně, pokud mám dobře vyváženou soustavu, dobře seřízenou soustavu a odmontuju hlavice a venku je pod mrakem, není tam sluníčko, které by mi vlastně dávalo zisky nějaké dovnitř, tak všechny místnosti by měly mít zhruba stejnou teplotu. Jo? Ta hlavice by měla reagovat pouze na tepelné zisky vlivem oslunění, vlivem třeba vaření v té místnosti nebo vlivem, že si pozvu sousedy večer, aby mi vytopili byt. Jsme krátce po montáži hydronického vyvážení. Dotaz. Vyvažovací ventil a regulátor se montuje vždy na přívodní stoupačku a tyto 2 armatury musí být tedy propojeny? Ano, vyvažovací ventil se montuje na přívodní potrubí, regulátor tlakové diference se montuje na zpátečku a tyto 2 armatury se propojují pomocí kapiláry. To znamená, ten regulátor má impulzním potrubím vlastně informaci o tlaku z přívodního potrubí a dokáže na něj automaticky reagovat. Lze provést dodatečnou ekviterní regulaci na patě domu a omezit teplotu otopné vody od pražských tepláren? Ano, lze to, ale musíte tam instalovat vlastní směšovací stanici s vlastní regulací, kde si vlastně nastavíte ty požadované parametry, které potřebujete pro zateplený dům. Bude k dispozici prezentovaná infografika? Určitě vám ji pošleme, rádi. Jak dlouho je možné garantovat funkčnost po provedení vyvážení? Je potřeba ho po nějaké době zrevidovat? To jsme o tom hovořili. Prosím, jenom zopakujte, že na věky věků. V podstatě je to na věky věků, pokud se to dobře udělá
A jenom to, co to může ovlivnit, je jakákoliv změna v té otopné soustavě. Jo, buď někdo vymění ventil, nebo ho nastaví na jinou hodnotu, než byl původně, vymění radiátor, zanese se otopná soustava, kaly, nečistotami a podobně. Jinak jste odpověděl přesně na tu doplňující ještě otázku. Jinak je to na věky. Cena je dost podstatná. Nelze alespoň orientačně naznačit cenu za průměrnou realizaci třeba na byt? Ta cena se skládá samozřejmě z projektů, z nákupu vlastně těch termostatických ventilů hlavice a práce. Ten ventil s tou prací vychází zhruba na jeden radiátor někde 1200-1500 zhruba na jedno otopné těleso. Ten projekt, nechtěl bych tady ani odhadovat, může to být 150-200 korun na jeden radiátor. Jo? Když si spočtu potom tělesa, tak to může být zhruba projekt za tu hydrauliku, ale samozřejmě je tam potom ještě ten výpočet tepelných ztrát a to závisí hodně na kvalitě těch podkladů toho původního projektu a průkazu energetické náročnosti a podobně. Třeba ten vzorový dům, jaká je tam třeba jenom aspoň návratnost? Já, co mám zkušenosti... Když to takhle nemůžeme logicky vypočítat. Jenom co se týče vyvážení jako takového, bez výměny těch těles, ano. Tak ta návratnost je za jednu otopnou sezonu. Aspoň takhle orientačně. Pokud se mění ty ventily a dělá se jako větší zásah, tak se můžeme bavit o třech maximálně 4 otopných sezonách, kdy se nám to vrátí. Myslím, že to je dostatečně, aspoň nějak, jako trošku jsme se dostali. Ale říkám, je to příklad pod příkladu. Je to. Jsme družstevní 8podlažní dům zateplený a s vyměněnými okny. Jeden člen se domáhal souhlasu na odstranění radiátoru v kuchyni. Souhlasíte s tím? Samozřejmě s tím můžu souhlasit, ale podmínkou by měl být vlastně zase projekt, takový mini projekt, kde se spočítá teplná ztráta té místnosti. A když třeba ta kuchyňka je propojená s obývacím pokojem a je to propojený neuzavíratelným otvorem, že tam nejsou dveře, tak se dá po zateplení vlastně, když se to spočítá, tak se dá říct, že ten malý radiátor v té kuchyni se dá odstranit, protože to vytopí vlastně ten velký radiátor v tom obývacím pokoji. Takže ano, ale nedělal bych to jen tak. Vždycky bych si nechal zpracovat posudek na to. To byla naše poslední otázka, poslední odpověď. Tak, to je z dnešního webináře všechno. Téma bylo opravdu více než zajímavé a z vlastní zkušenosti člena bydlícího v SVJ a statutárního orgánu můžu potvrdit, že je to neskutečně důležité a velmi často opomíjené téma. Takže už si pamatujte, hydraulické nebo správně hydronické vyvážení otopné soustavy je první krok po zateplení nebo v případě problémů, které máme, tak jak jsme o nich hovořili. Pro všechny bude možné shlédnutí ze záznamu pro ty, které byly přihlášení. Postupně budou webináře uveřejněny i na YouTube kanálu Akademie pro bytové domy, kde můžete zhlédnout i řadu jiných stejně zajímavých nebo téměř tak stejně zajímavých témat, jako bylo to dnešní. Děkuji našemu dnešnímu hostu, děkuji za to, že jsme mohli tady zhlédnout v pozadí to úžasné, co nikdy pravděpodobně nikdo z nás na vlastní oči neuvidí. Mějte se moc hezky a zase nashledanou. Já se budu těšit na další webinář a teď se s váma loučím a přeji vám hezký večer. Mějte se fajn.